Páté utkání série má za stavu 2-2 mimořádnou důležitost. Začalo ovšem tak, jak asi nikdo nečekal. V ostravské ČES aréně Dan Šumbera. Dane, vítám tě ve vysílání. Dobrý večer. Rozhodčí zastavili první třetinu. Nejprve byl na ledě ošetřován Jakub Korejs, pak divák, který skolaboval v hledišti. Můžeš odhadnout, jak vážná situace to je? Tak situace je velmi vážná, protože záchranáři právě teďka zakončili svou práci a oživovali fanouška asi více než půl hodiny. A v této chvíli ho budou odnášet, takže ta situace určitě není dobrá. Co se týče Jakuba Korejse, ten byl také odvezen záchrannou službou na podezření poranění páteře. Ten incident se stal v páté minutě, kdy Jakub Korejs chtěl dohrát souboj s Lukášem Krenželokem, ale hlavou narazil ohrazení a vypadalo to, že chvilku má vyražený dech. A ve stejný okamžik přispěchala záchranná služba také do nedalekého sektoru, kde začala s oživacími pracemi vítkovického fanouška.